OK, jak to vlastně s vízama obecně a vstupem do země Bali, do Indonésie obecně? Akorát jsem dorazil na emigrační do Denpasaru, což je asi hodina od Čangu na jihu. Zaparkoval, je tady úplně plno na emigračním. Se teda musím zaparkovat. 8 korun zaplatím. Thank you. A jdu dovnitř. Docela blbý, že teď v březnu tady změnili víza, takže musím měnit každý 2 měsíce, mám vlastně víza, takže musím každý 2 měsíce obnovovat. A takže platím vždycky 3300 zhruba, každý 2 měsíce. 23 milionů, což je na pět, na nějaký business víza. Na pět. A pořád se to mění, jo. V květnu nebo v dubnu to změnili úplně. A od té doby mám vlastně business víza si dělám a každý 2 měsíce. Předtím jsem mohl mít víza na 6 měsíců. Za tu dobu, za ten rok, co jsem na Bali, tak jsem vystřídal asi už 5 typ víz. Měl jsem business, potom nějaký jako turistický, nějaký arrival nebo něco takového. Je to komplikovaný a s covidem to bylo ještě víc komplikovaný, ale už teď to trošku rozvolnili, což je super. Ale nejnovější info je, že už můžou být víza on arrival, jako na vstupu, na letišti, za účelem turistiky. Člověk musí být očkovaný, nějaký přijezdej formulář a aplikaci mi nainstalovanou Peduli Lindia. S nahraným platným očkovacím certifikátem, což mám taky. A takže se určitě vždycky zkontrolujte info, než sem pojedete, protože se to pořád mění a je to opravdu na pytel. Já jsem dělal první měsíce přes Check-In-Do a hodně lidí jako to nedoporučuje, já jsem tomu nevěřil, ale Check-In-Do vlastně je dražší a je to takový divný trošku. A diktuje si divné věci. Vlastně, když měli v dubnu ty víza, tak mi pořád říkali, že nevědí, jak to bude dál a tak dále, že musím počkat a že mi dají info. No, ale od té doby mi žádné info nedali. A kdybych si nesehnal přes nějakého kamaráda, člověka, který mi to teď dělá, tak bych neměl vízu do teďka a platil bych pokutu. Teď mám vlastně tady člověka, který vždycky má na starosti, vždycky každý 2 měsíc mi napíše, jestli to chce prodloužit, já mu pošlu peníze a dojdu na úřad, na migrační, nějaké otisky, fotky a tak dále a vlastně si nic nestarám, jo, takže vždycky to je třeba půl dne za 2 měsíce a nestresuje mě to vůbec. Další kamarád se to neprodloužil na 14 dní jsem neměl víza, nebo 10 dní neměl víza a je pokuta, že každý den, co nemá člověk víza, tak platí 1 000 000 rupí, což je nějakých 1600. Takže zaplatil docela velký peníze, takže bacha na to, jo, bacha na to. Dělejte to včas, to vízum, protože já jsem to udělal jen tak na poslední chvíli. Myslel jsem, že to udělají třeba během 5 dnů, 7 dnů, ale ono aspoň 14 dní předem minimálně, což já dělal asi 10 dní předem, takže to bylo jako fakt stresový období, když jsem byl na Sri Lance, ale Check-In-Do to udělal rychle. Tam je zakázáno natáčet a fotit, ale i tak jsem to vzal, natočil. A musím říct, je to strašně divný. Já se to na ně změnili, tady byl G20, což je vlastně tady největší lídři světových zemí, měli se nás na Bali, jako z Ameriky, z Anglie, všechno možný. Takže tady byla velká kontrola inspekce tady na imigračním, takže to zase tak změnili a je to fakt napětel, ale měl bych mít na další 2 měsíce tolik. Vždycky, když jdu jíst, tak mám potom strašnou chuť, tak si kupuju bramburky, moje oblíbené s bacon. Teď jsem si koupil Haribo, jsem dlouho neměl, tak jsem se koupil a Mentosky jsem taky dlouho neměl, tak jsem se koupil. A jinak to je úplně super, já jsem si tady dal takhle pouštáře, takový, jestli to vidíte dobře, takhle pouštáře. a může člověk tady úplně dělat crazy věci. Ale normálně pracuju, ale někde co umí to takhle. Oh shit. A tak asi a teďka vždycky jdu třeba relaxovat nebo třeba pauzu od práce, tak se vezmu chipsy asi, Netflix a jedeš. No nic. Mimochodem chodím teďko, se snažím chodit dvakrát nebo aspoň jednou denně do posilovny, vždycky ráno, hodka a půl zhruba, potom recovery zone, sauna, jacuzzi, výhřivka a hlavně ice bath, dva koupel, což mě vždycky strašně nabudí, dostanu energii. A potom taky to nechávat si boty venku v Indonésii, prostě ideál. A tady nechám asi. Jinak tady bydlím v Gazauzu. Je to moje asi páté ubytování na Bali. A jako není tak úplně luxusní, ani když jsem jako byl jsem zvyklejší, byl jsem i v jako lepších ubytování, hezčích, ale stojí to 10 000 za měsíc. Pokoj není špatný vůbec a hlavně se mi strašně líbí, že jsem na konci, že jsem v tom prvním patře nahoře a úplně na konci toho ubytování, jo. Tam máte schodiště a tamhle vstup, jo, tamhle vstup. A já bydlím úplně tady na konci, takže vždycky mám takový pocit, že prostě jsem tady zalezlej. Takový rokly a prostě se můžu soustředit strašně na práci. Bro, je půl pátý ráno. Tady prostě venku. Jinak, tyjo, cerému nebo co to je? Tady prostě, slyšíte to? Se ticho. A najednou. Tady prostě nekřičí, no nekřičí, ale tak zpívají. No, to je otrovný stuž. Slyšíte to? Oh, fuck. Jsem v té fázi manic mode, kde se soustředím na práci. Se teď připadám jako poslední dobou strašně jako zaseklej a na jednom místě se neposouvám jako někam, jako ani jako vědomostně nebo obecně jako kariérně a tak dále. Takže teď jako s tím zápasem trošku přemýšlím, že bych asi cestoval dál, takže to na teď tady řeším. A vlastně řeším, co dál v životě, taková krize trošku u mě, ale právě jsem zjistil, že potřebuji každý den něco jako se posouvat v něčem, protože jenom pracuju a prostě práce pro ostatní klienty, jako to není pro mě jako seberozvoj. Tak jsem si prostě řekl, že každý den aspoň 10 minut budu se učit jako různý masterclass, mám tady na fotografování masterclass a na video na filmařinu. Takže filmařina a fotografování masterclass. Tady je na filmařinu a tohle je na foto. A tady si píšu poznámky. A plus vlastně se učím lítat ještě v tom s tím dronem simulátoru. Aspoň 10 minut a třeba i chodím do posilky, abych jako měl nějaký progres, abych viděl vlastně na sobě, na tom těle, že nějaký progres tam je. A hlavně taky, že mi to pomáhá hodně depresí a různě takovéhle stavy. Chodit do gymu, to je prostě úleva, taková terapie, taková meditace pro mě a pro hodně lidí se říká. Tak jo, takový update. A v půl jedný ráno, baby.